Strana 49, cvičení 2, přečteme si zadání. Z paměti určete všechna přirozená čísla, která jsou řešením nerovnic. Tak jdeme hledat z paměti ta řešení. Tak, přirozená čísla 0 ne, ale všechna celá čísla větší jak nula. Takže začínám jedničkou, doplním jedničku 43, minus 1, 42, jo, to je větší než 38, minus 2, doplnil jsem dvojku, 41 taky. Trojka 40, to je taky větší než 38, čtyřka 39, to je větší než 38, ale pozor, když bych tam dal pětku, to je 38 a to už je rovno a to se mi právě hodí sem. Čili jednička, dvojka, Trojka i čtyřka jsou řešením i této nerovnice, ale přidávám ještě pětku, protože tady není jenom větší, ale je tady nebo rovná se, čili když dosadím pětku, rovná se 38, a 38 se rovná 38. Tak fajn, takže to jsem ukázal. Úvodní dvě nerovnice, teďka si přerušte video, no a zkuste si dodělat B a C. Tak tohle není zas tak nic moc těžkého, tak jak jste to vyřešili. Tady jste dodali jedničku, protože to je dohromady 16, to je menší než 19, dvojku 17, taky trojka 18, ale čtyřku už ne. A čtyřku jste přidali až tady, protože to může být rovno. Takže jedna, dva, tři, čtyři tady jste 4x1, ano, to jsou 4, 4x2, to je 8, to je taky menší než 16 a 4x3 je 12, ale 4 už ne, ale ta se vám hodí sem, protože tady to je menší nebo rovno. 1, 2, 3, 4, tak podíváme se na řešení. Máme to, máme to správně. Šipka nám ukazuje, že si ještě vyzkoušíte další nerovnice. Takže znovu přerušte video a potom vám ukážu zrovna řešení. Tak. Poctivě jste vyřešili. Nečekáte na to, až se to tady objeví. Z paměti bezva, věřím. Takže tady jsou řešení. No a třeba u takového Ečka jste si trošku započítali, protože tady je řešením 11 přirozených čísel. Tak máte bezvadný. Takže já si myslím, že jste zase o trochu více pronikli do řešení rovnice nerovnic.